Komplikace provázely dnešní odlet klisen koně Převalského za svobodou. Armádní speciál je měl brzy do odpoledne přepravit Zegbel do Mongolska. Klisny mají na tamních stepích rozšířit počty posledních divokých koní. Problémy ale začaly už při nakládání zvířat do přepravních boxů a pokračovaly i na letišti. Vojenské letiště Gbeli dnes odpoledne a cesta za svobodou. Počátek naděje na život ve volné přírodě byl ale tady, v chovné a aklimatizační stanici Pražské zoo. Klisny koně Převalského se tu připravovali na svou misi. Posláním těch klisen samozřejmě, milujte se, množte se. Vybrány byly 4 klisny, jedna z nich ale ranní naložení do přepravního boxu nezvládla. Špatně snášela to, že bude v tom boxu, takže jsme ji raději vypustili. Na letiště proto přijela náhradnice. Pražská zoo posílá koně Převalského do Mongolska už po 9. Doteď odcestovalo 30 klisen a jeden hřebec. V tomto okamžiku se zdálo, že odletu už nic nezabrání. Nastal ale nečekaný zvrat. Přepravní boxy museli z armádního speciálu ven. Jedné z klisen podklouzly nohy, tudíž nemůže pokračovat v cestě a bude tedy muset být vyložena. Neodletěla klisna, kterou dopoledne ošetřovatelé vybrali jako náhradnici. Trojici, která odcestovala, čeká nejprve rok v mongolské aklimatizační ohradě. Ne, vždycky se to vyplní, stalo se, že se tam proboural hřebec a odvedl si je. Kuň Převalského z přírody vymizel v minulém století, přežil díky zoologickým zahradám. Považován je za příklad toho, jak je možné vrátit živočišný druh zpět do přírody. V Mongolsku jich v současné době žijí necelé 300. Renata Maríková, Česká televize.